Tyhle věci kupujete. A přátelé, to všechno chudým dětem do Afriky. A váš přítel dostane certifikát. Co mám jako říct, až to budu nadělovat? Tohle je obraz dárku, který nikdy nedostaneš. Ale no tak. Já chudě jsem My v Hyundai věříme, že naším posláním je vyrábět nejkvalitnější auta na světě, které vám zpříjemní život tak, abyste si vychutnali každý jeho okamžik. Z Hyundai se i kaluž promění v díl živé vody. A krátká jízda nejskvělejší zážitek. I hvězdy vám budou závidět. Z Hyundai se budete radovat z každého okamžiku. Příjemně se těšit. Hyundai. V Seznamu jsme přemýšleli, jak vám ušetřit peníze při nákupu vánočních dárků. A pak nám to dopadlo. Prošli jsme internetové obchody, poznamenali si, za kolik co kde mají a udělali stránku www.zboží.cz. Kliknete na dárek a hned máte nejlepší cenu. Zboží je zboží. www.zboží.cz.